Jaké to je být ve 34 letech nováčkem v reprezentaci? Nejstarší nováček bych řekl, možná po Honzovi Peterkovi. Ne, je to krásný, já jsem na to strašně rád a je jedno, v jakém to je věku, hlavně, že to přišlo. Jaká byla vaše první reakce, když jste se to rozvěděl, že budete v repre? Nadšení a obrovská radost a nějaké takové ocenění ty práce, co se dařilo za poslední roky. Čím se budete prezentovat, protože trenér Rulík říká, že od vás očekává tu playoff formu už v listopadu. Přijde ta playoff formu? Kež by byl březen, duben a přišla ta forma už teďka, bylo by to fajn. Co vám říkali třeba spoluhráči, nebo byste se tady třeba potkali s bývalým spoluhráčem, s Vojmírkem, co vám na to říkali? Tak Vožuchten už ten gratuloval po zprávě, už dopředu a plno kluků tady, co jsme se potkali, tak se známe z dřívějška, nebo proti sobě nastupujeme, takže poblahopřáli a všichni jsme si navzájem tady popřáli, jak se nám daří a je to fajn, co tady vidět. Překvapilo vás třeba, že ta pozvánka přišla teď, kdy Třinec je v extralize dole spíš? Tak nebudu zastírat, překvapilo, nečekal jsem to úplně, ale člověk má být připraven na všechno. Ale komunikovali jste s Ondrou Pavelcem nějak přes sezonu i přes tu minulou letošní, protože on je známý tím, že ty golmany sleduje, že jo? I když on je asi mladší skoro než ty. Ne, to určitě ne, asi že o 3 roky je starší. No tady mohli pomalu být spolu. Komunikovali jsme už loni, už mě volal na konci sezony, potom playoff. Kdybych chtěl, abych byl připravený jako čtvrtý brankář, kdyby se něco stalo, takže to jsme se bavili spolu. Ale to jsme se bavili na té akci Pasta s Horasem, tak jsme se potkali v týmu spolu, ale o nějaký reprezentaci jsme se vůbec nebavili a až mě volal potom, když jsme byli na zápase v Pardubicích, tak mě volal, že by chtěli, abych přijel, jestli to přijmu, a samozřejmě to se neodmítá tohle. No ono to vypadá, že když ho nahradil tam v Brance, že už ho tam nepustíš, tak tě Bohut musel vzít. Ne, to byl rád, že zvládl první třetinu a byl rád, že mi to předal tam. Andro, byla třeba nějaká nervozita, protože jsi zkušený golman, ale přece jenom je to repre, takže byla nějaká nervozita a lítají ty puky tady na tom tréninku, kde samozřejmě je to ten výběr trošku rychlejší. Ti hráči jsou šikovní všude. Jo, teď se podíváme na extraligu, ta je extrémně kvalitní, takže ti hráči jsou kvalitní i tam a samozřejmě tady je výběr těch bych řekl, nejlepších. Nervozita, uvidíme. Zatím jsem rád, že jsme po 6-hodinové cestě z Třince v klidu to zvládli a budeme se připravit další dny. Už jste se nějak bavili o tom, kolik zápasů, do jakého zápasu a tak asi? Ne, zatím ještě nic neproběhlo. Ondro, trenér Rulík a vůbec jeho štáb, oni pracují koncepčně, cítíte to i tak, že je to třeba šance ukázat se a pokud zachytáte dobře, že i třeba směrem k tomu mistrovství světa, kdyby nepřijeli golmani z NHL, že to může být jako dobrý startovací prostor? Těžko říct, šance je vždycky, za každých okolností. Já můžu říct, že šance mohla být i celou dobu předtím, ale jak to má být, tak se stane a já se pokusím zachytat, co nejlíp to jde. Jak tady říkali kolegové, pokusím se navázat na playoff formu, když to bude, byl bych strašně šťastný a pomoct tomu týmu, nebo navzájem si pomoct klukama a uvidíme, co se bude dít dál. Ondro, tu formu ale máte, ne? To uvidíme. Já nechci říkat to nějaký čísla, protože týmově se nám moc nedaří a jak všichni víte, tak my tam hrajeme na tým a jestli se někomu daří nebo ne, to je úplně jedno. Já jsem rád, že jsem tady, ale mrzí mě to, kde se nacházíme jako týmově. A jak se cítíte teda vy osobně aspoň? Je pravda, že se necítím vůbec špatně, cítím se dobře. Snažím se makat každý trénink a jít tomu, dávat tomu všechno. Co se týče koncentrace a soustředění a nechá tam všechno a pak se uvidí, jak to dopadne. Tak super, že si ještě nikdy se Švédama, s Finama ani se Švýcarama neprohrál. To uvidíme. Ještě se nachytá, tak uvidíme.